No, půjdeš na stream. Tak, počkej, ukázím tam jednom streamu a dneska dáme teda kratší stream, zahrajeme Fifu a pak to ten stream se vypnu. No, půjdeš na stream, prosím tě. A večer jsem ještě přepnu ten chat, abych mohl koukat na tvůj stream. Že to nebudu mít vůbec to, ačkej. Se někdo nepřijde, tak se tam nevím, jestli jim Třeba jo. třeba. No, pojď se na Tak stream. přepnu na Fifu. Počkej. Musím se nastavit, jo, něco ty tam, ty tam toho chat. Ať tady mám Discord a chat na jedné obrazovce. Šikana, šikana, půl. Sakra, čumíš. Ale na to no, děláš se už? No. Hra, počkej. Kam je na gola, můžu hrát. Hello. Čau, Tondo. Nazdar. To Osapiens pičuje zběhá. Jsem rychlejší než Ester Ledecká. To bych neřekl, ale OK. Kurva, co mi kradeš moje orbitky, pojď se ty homo sapiens pičuens. Nikdo mě nehraju kilometry, než a nechci mě vyrušit, nebo dostaneš facana. Kurva, proč mi to pojí? No, pojď, dáme písma simulat. No, kam, děláš se už? Všel ten gol krásný, kámo, čum. Hm, Dane, modli se, ať se na zemním kam a kam ti schnít na další rok, ty vole. Okay, no. Negr. Seš ty. Ne, já ty streamu, seš no. negr. A ah, jasně, jsem na YouTube, jak je pravda, ty. No je tak. To je debil! Tondo, viděl jsi no. Lepší černý. Hej, co bude na tom Halloweenu, ty vole? Já nevím, já tam nebudu. A už učitel tam bude, jako druhý učitel? Já nevím, no. Tak ty vole, tak kam či posloucháš ve škole, ty vole? Tvojí mámou. Kámo, jako fakt, vole, čím tam posloucháš, ty vole? Kámo, či to je tak těžký, zapamatuji si dvě jména, ty vole, co tam budou, kámo. Dáš piču, Vládě, jo. To je tak těžký, jo, jako. Ty sotva dokážeš to sledovat instrukce. Leči, tak ty mi řekneš, že to je tam, tak jak mám vědět, že to je tam, ty vole. Jak kdybych ti řekl, vole, je to vlevo. A kde vlevo, ty vole? Nahoře, dole, že máš kurva no, stačí milion se jenom souboru. Podívat a mít mozek, no, že jo. No jasný, máš tam milion souborů, viď? A jako mám se pídat, je to a vlevo. Když mě to řekneš, tak já to vím hned. No protože ty vole, ty tam furt hackuješ všechno, vole. Tak jako, asi už... Hearts of Iron si krekl už minimálně 10krát. Nikomu. To už asi budeš mít trošku nafetovaný. Nasranej kvůli tomu, že nevím, kde bude nějaký učitel. A ne, tady říkáš, vole, že to nemám dělat instrukce, tak ti říkám, vole, že jako, že tyhle, to je kurva velký rozdíl, ty vole, zpomoci dej jména a poslouchat svoje instrukce, ty vole. Jako pamatovat si něco je úplně jiný, než, jinačí, než dvě prostě sledovat jako... instrukce. Dvě jména, jo. Dvě. Vím, že tam bude půl a provázek, potom tam ještě se do toho přidá skoro všichni v podstatě. No vidíš, to začalo hryt takhle, hele, auto. Hej, víš, že Fanda, my jsme hráli CSko a Fanda měl hodinu ne, ve střídě ne, volnou ne, ve škole ne. A já jsem zařval píča plesnivá úplně nahlas ne a Fanda nás neměl na sluchátkách a slyšela to celá třída, jak se zařval ochu. Učitel, a učitel to slyšel. Jak jsi myslel, jak jsi píče plesnivá, ty vole. Výborný. Kam všichni se vám smáli prej, ty vole, to jsi to nemohl. A taky, jak si mám pravda, kdo kde bude, protože oni tam plánovali v jiný třídě, to, mezi tím, co my jsme mohli hrát CSK, to, na informatice. Čili to fakt. Jste mohli stáhnout. Jo. Jako klasický CSK to asi ne, ne? Tam děcka už hrajou Roblox a píčoviny, tak proč by nemůžeme hrát CS1.6? Jo, tak jo, CS1.6 je kápo. Hrát CSK. A ne CSK, oni hrajou CS1.6. Já jako vám to pohlo si stáhnout, nám říkal, že nesmíme nic stahovat. A že nemůžeme hrát no, nic no, stříhat. No, říkají no, to se říká Paučová, že jo? No tak on se mění doba, že jo? Říká furt jenom Paučová.
Máte jako Ulricha, ne? Jo, my jsme měli Ulricha. A tomu to je v pičina, co tam dělá tý informatice na kůhle. Mhm. Učila si vlastně. My jsme se tam kvůli CSKám jednou malem zmlátili. Na občanku nás má. No dokonce právě mě doba, že už se to mnou povolujou ty věci. A už všichni neříkají ty vole, že YouTube je kao, ty vole, no že ta YouTubeři jsou ty vole dementi, co nic nedělají, to je nemakašenka za sraní. Měl by makat to fakt brky a tak. Ne, to říkala jenom Poučová, že nemůžu nic stávat. Jenom Poučová to říkala. Tak to je jaký no a Poučová o počítači, prosím tě. Zvonká strnou. Jako já jsem to mi dneska slyšel, jo? A ty vole, ona se s těma dětskama nějak nesena. Co? Co jsi říkala, vole? Ty vole, že taky, měli byste si vzít bačkovi, nebo vám je všechny vyhodím. It's Real Sociedad taking on Real Madrid. Then I'm going to say that there's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring. It's been a long wait, but hopefully it's been a great game to kick their campaigns off. To jsem zjistil, tato, to je fakt tučná informace, tyhle. Starting 11 for Real Sociedad. Oyarzabal plays with Adnan Januzaj in the wide area. Ona je skvělá. Mohlo je to, takže všichni v tom. Strašně se káš, koukám na ten stream ještě, tyhle. To je dost to seka. Ty vole, dám co mě sere. A tebe jako, vám, jako máte na informatiku, nebo kde hrajete CSka, vole? My nemáme informatiku, ale prostě třeba na občanku, když nemůžeme, no, když nic nedělám prakticky, protože Ulrich ten je v pohodě, tak prostě nás pošle do informatiky. Tam jsem viděl dětské, jak hrajou Roblox a Číni se mě ptali, hele, to bychom asi neměli dělat stahovat věci. A potom, no, tak dětsko tam hrají Roblox, který je daleko větší než co CSko. No. Taky chceš tam hrát, tak si to užijte, to jsem se měl. No, já už jsem veterán, ty vole. Jo, to tam ani nemusíš být, tam což je tak pro prdě, ale tak to. Trošku mi na střední škole byl se říct, že jo? Já jsem ved do všech svým. A Tondo, vlastně, ty tam nemusíš chodit a prostě tě chodit. A nebo nikdo. No a můžu vyhodit, že ho normálně, když budou chtít ukoliv. No vyhodím, jak se. No tak vole, potom se dělí střední školu. Pak nemůžu dělat, nemůžu dělat. No když vezmu i zábušku, tak myslím, že vezmu i mě. Ale ty vole, to ani střední škola s maturitou, když má udělanou pátou třídu, ty vole. Jenom tam měla kanecko pořád říká, že není prostě střední škola do hajzu. Stejně velká potřebíš na ty obory. Na ty obory asi nepotřebuji určitě, vole, základ minutou. Na dvou letý teda minimálně. Na tři letý taky potřebuješ. Jak obory přijímají všechny, nebo v přezemě kurva, jak lidi prostě přijímají všechny do těch oborů, tak asi potřebuje lidí, no. No třeba pám, že zabušáš na nějaký dvouletej, vole, určitě šel s maturitou, vole. Když má udělanou pátou třídu. Tak úplná, no. Úplná blbost, že šel na obor s maturitou, jako ty vole. Já budu kámo, ty si přemýšlí, ty vole. No tak počkej, když čo já jsem vlastně si odbyl víc těch roků ve škole, ty vole, tak... Cože? Já mám vlastně nárok na... No ale krátce to už... Protože já aspoň nemám 5 let ve škole. No. Krátce, že jo, neudělal si 9 let, jako to. Prostě se dostal, že ho propadl si jednou, že to musíš udělat, abys mohl jít na střední školu s maturitou. Tak musíš udělat ještě jeden rok. No jako, vycházím už z devítky, nebo. No a teďka jsi ještě na základce, že jo? No to mě, právě no. Že my jsme se dohodli, že budu vycházet z té devítky. Jak z devítky jsi propadl jen jednou, ne? Jenom jednou jsem propadl, no. Ale budu vycházet z té devítky, no, že jo? No takže teďka, až to doděláš, takže jo, budeš mít tu končovou základku, budeš mít. No? No, pak já to myslím celou dobu, že jo? Ne, že budeš vycházet z devítky, budeš mít ukončenou devítku. Kdybys vycházel z devítky, tak vycházíš po osmý třídě. Ty vole, já se přihlásím na FTPčko.
Can he open them up here? No way through. Corner for Real. Can they use it productively? Pořád nemůžu věřit tomu, že mi dovolili si pojmenovat Minecraftový sám dva fajzle. Fruitful looking attack. Looking for that final pass and for that chance to level the game. Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately. Well, Real Sociedad haven't been able to dominate possession, as those stats tell us. But when they have had it, they've looked so dangerous, particularly when they play Mike, win the ball back in those areas and then counter-attack quickly. Now the managers will now deliver their half-time team talk. Teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. And they keep working away, looking for passing lanes. Verratti. Now Casemiro. So plenty of forward momentum from Real Madrid here. Oh, a good diving save. Short corner taken. Can he convert? And the keeper getting across to stop it. Awesome too. Yep. Yep. Who's going to get on the end of it? Terrific piece of anticipation. No, prostě. Že já nemůžu věřit tomu, že mi dovolil si pojmenovat Minecraft v hajzlu. And he cuts in from the wing and blocked for now. Tak, teďkoms, ještě si říkne, co se mi stalo ve škole. A teď můžu také přijde tam, ne? Chodíme střední do prváku. Aha, výborný, 2-0. Já šprdel jsem. Just what they wanted and just what they deserve. So 2-0 now. So half an hour remaining. Ander Guevara. Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead. It's finally been confirmed, Stuart. Mm-hmm. Well, he's a great talent. Hopefully this That's move will see him play at his best week in, week out. It's a really good move for everybody. Sanyon. And they have possession again. Unable to keep the ball. I'm just slide. And into the last 20 minutes. A very good tackle. Carlos Fernandez. And they continue to advance. And a lot of options here. And what a magical save it was! Sam, let's go to the pro. Can he deliver it with accuracy? Now capable of better. Taky fakt, co dělá, kao. Jibka blbá. Mi říká, co to bylo dělá. And a quick reminder, we've got more football from La Liga coming up for you live here on EA TV. It's Real Sociedad, and they take on Rayo Vallecano. Going about his defensive business with a minimum of fuss. Outdoing his opponent. A delicious piece of skill. Could pull one back here. A s tím vám prostě se nevystřel normálně, kámo. Tele, říkat to ten kokot ještě hodí, neměř řekni.
No. Ale se mají míč, vole. Měla držení míče tak 30%, kamaráně. Adnan Januzaj. Kokodzaj, vole. William. And he did well to cut it out. Now can they counter clinically? Velasi. And he's broken free. So there we have it, 2-1, and the referee brings this match to a close, not the result Real Madrid. Stará katastrofa, ty tvára, fakt, že jo. Villarreal, ty vole, jo. Asi potom něco vyhrávej, vole, než hraješ proti těmhle mrtkám. Ej, vole, skip, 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 nezajímá mě to, vole, jaký berat, ty ve Verkastu, vole, ale blbá, nezajímá mě. Kdyby dostali pár ve Verkastu. And the likelihood of a takhle to se vypadá, když se nepotkám. Stay tuned, we'll have all the action for you live from the Bernabeu here on EA TV. Well, that piece of play very easy on the eye. It's very much a temple of football. Santiago Bernabeu right here on the Spanish capital. No, příchod Ježíše, čekaj, nevím. Ty vole, to ti trvalo dlouho. No vlastně se legu z té hry, kámo, že by to bývá moc kvít buňky. Kéž by moc kvít buňky. Tak to si něco, kámo. Já jsem právě přemýšlel, víš, jestli to je druhý nebo třetí příchod Ježíše, myslím, že to je třetí, and the starting 11 for Real Madrid. Thibaut Courtois is the keeper of choice. Alvaro Odriozola starts with Theo Hernandez in the wide defensive areas. Toni Kroos plays with Casemiro in the center of the pitch. And in this tactical setup, they have just the one player in attack. The Villarreal starting 11. A towering presence and goal in the person of Jeronimo Rodríguez. Danny Parejo starts with Sergej Milinkovic-Savic in the center of midfield. And so many different ways to configure an attack. In this case, it'll be two men up front. Oh, he fancies his chances! And how about that for a save? Nemůže to být teplý, když vítá, to není. Pau Torres. Ale je. Je to teplý, ale teplý nejsem, protože neexistuje. Toni Kroos, one of the finest all-around midfield players in the modern game. Vlastně. Všechno ten pozor, vole. Kam jsem posledně první zápas sezóny, vole. Jako to, co se týče ligy. No, to je. Zmrdí. Nestrašně. A kolik? Se ropí dementi, kámo. Jeden a kolik hodeš? Nevím, vole. Jsi v těch čtvrt. Hej, už nefukuj kontrolovaný. No já už jsem připravený. Svině, vole, tam kámo se šíní narvo to skurně vápno už. Hej, a ty jdeš v čemku. To jsme nic na sebe. Nevím. Normálně oblečení, že jo? No. Nebere si něco, kdyby šel do masovu, že jo? No nevím. Že se zvonu, budu možná. Jo, to prdel jsem nechtěl vystřelit do Aizu. Je trochu menší razance, jestli to tam vám zaplavil, ale nechtěl jsem vystřelit. Dělej, vole, svině, vole, růli, vole. Srana rulička od hejzlu papíru, vole. Počkej, jako brankář na růli. No, brankář růli, no, ano. Vy ho máte s tím, ne? Ne, vole, proti nám ve Villarrealu. On se mi říká to jméno. Posraný Rulivé Romero je legenda ale brazilskýho, toho brazilskýho, argentinskýho, toho národňáku. Nějaký, vole, nějaká zasraná kruhlička od hajzlu papíru. A
A vyhráli by vůbec Argentina. Mistrovství. Čo? Může to být třeba Jižní Ameriky, ale... To všeobecně, jestli když řekneš mistrovství, ale... Tak se tak. Ne, nevím. Myslím, že ne. Tak fu, Elka, kámo, já bych to vyhrál. Tak dík, ty sračko, vole. Díky za penaltu, mám dubečku. Pavár tam hraje, jo. Já budu kopat penaltu, ty vole, to je trefné. Protože ti pak neukážu, ale kam bezká, když ukážu jako směr, tak to pokaždý ten písičko skočí. Čuka? Dobrý, trefil jsem to. Kam se dám? Penaltu. Jak to hraje, to posrám, ale veliký, to je... Nejhorší hymna, ty vole, to ligy, než existuje. A nejlepší bude asi ta, nejlepší bude dnes liga. Cože? Tak se dá, do prostředka. No, do leva, nahoru. Byla to se šibenice, bylo to... Nefiské, po zemi, po dekanátu. Jo, to se, a to jsem nikdy nestříl, podle mě, dá se to taky trfnout určitě. Tak to tak evropský hráči, třeba s Jorginho. Má, vole, buzranka, to je další veverka. Já ho nesnáším, kámo, jako kopet ty penáty. To je fakt jako nefér, protože jak on vyskočí před tím míčem, tak on se vidí, jak ten brankář skáče, ale vždycky na druhou stranu. Skočí malou po zemi. Tak dělá vždycky. Taky se všiml, ne? Ty vole, kámo. Bum, vole, svině, budu střelat i z metru, vás, svině. Go. Vlastně se o toho zdávám, vole. Tady budu smurfovat, vole, v tom reálu, ti říkám. Spor smurfujeme, vole, do finále do mostu. A kam jsi chtěl, jakoby, nakýho? Tým. Do jakého týmu bych chtěl? No, tady je tvůj jako věcí nevěk. Jo, nevím, ale ten Real si to, teď zůstanu pár sezon. Nevím, třeba přestoupím, já nevím, když mi přijde nějaká vole tučená nabídka, tak tam půjdu. Já myslím si, že minimálně jednu sezonu. Až bez domů Manchester United, nebo ne? Jako je to, teďka ne, šel bych tam v roce, kdybych hrál vole v FIFU 12 možná. A teďka bych tam fakt nešel. Ne, vlastně 617, bych tam šel, když jsem hrál Ibra. A teďka bych tam nešel. To je takhle posraný klub káty, vole. Tak zničený, vole. Úplně na trosky. Takže máš šance, tam Ronaldo. No, to máš strašnou šanci. Ahoj, a to bylo to, a když jsem Fajera. Ne. Ono to tak právě zní. Ne, to pak dělali fakt ty panouci to hnoučovali. No, protože žal se to, ujeli se prostě to, jak to říkal to. Jeden člověk to takhle řekl, akorát to tak jako tomu tak rozuměli, tak to začali říkat. A ten originál, to je Vardy is on fire, your defense is terrified. Ale já nechápu, ten šul mě nenechal kopat penátu, chápeš to? No, vidíš to. A ten týpek to ještě mis tu penátu. Nechápu, proč mě nechal kopat penátu. On ani netrpl tu bránu, chápeš to? To je možná tečku moc Duván Zapata. Zapata. Zapati koko, ale fakt, že jo. Vlastně ty vekce ty to šlo s ním, dva. Ale chci udělat, v té FIFA přímák jakoby trošku, jakoby, že jsou lepší grafy, co jsou. Nerfli jak svinila. Kámo, teď jsem chtěla jako pohodně. Za to Fender flá, vole, běžíš kámo, kdyby si měl tyhle na zádech 20 kg, ty vole, cihel. Nebo 20 kilo čehokoliv, že jo, protože to stejně má silnou váhu. To je jako vole ta hádanka, nebo prostě vole ta otázka, jestli víc váží kilo peří nebo kilo železa, vole. Když řekneš, vole, že železa jsi blbej. Jako peří bude objemnější. Kolo, to je skoukáleský kolo, ty vole. První zápas, kde úplně chcípáme, vole, proti, co to byla, Valencia, nebo co to bylo za sračko, teďka najednou Villarreal úplně ničíme. Violencia. Vole, Valencia, jsem. Vole, nevím, co to bylo za chvíle, prostě. Violencia. Je. Ne, tak si jsi jako Ronaldo. Ne, ne, tak si jsi jako Ronaldo. Prostě nebudeš chodit, jo, nebudeš ani nějakého týmu, jako vlezem, jako by do evropského lize. To jsem ale, když jsem přišel pod hrálka. Nejsem Mbappé, ale bych zůstal nějakým plesním PSG, aby to taky hovol. Šel by sám, že musíte. Ne. Nebudu si fakt honit egova na to s těma klubama. Chce by to bylo trošičku kompetitivní a ne, vole, že tam budu vyhrát všechno, vole. A blize mistrů kanál, ty vole, za
olejový penízky nebo za ropový penízky mu vyhrát všechno. Tak on se bez toho by správně se vyhrál jako. Třeba jo. To je právě o tom. Ty, jako chápeš, protože to je všechny týmy, ale budu se bez toho vyskyt postaveš. Protože chápeš, oni nejsou zvyklí hrát proti těm OP týmům, chápeš? Milinkovic, Savage. Savage now. Keeping possession of the ball with him, and still danger, and the post denied him. Já jsem měl jít na tom Voldemortu, ty vole. Vezmeš mi štěrát, nebo? Jo, jo. Nebo vem klidně ty, jestli chceš. Jestli máš nějaký, jestli nemáš nějaký píchlej, vole. Jako nevím, no. Vezme oba dva. Můžem, no. To máme dva. Vezme oba dva. Okej. Rodrigo. Oh, vlastně mi to přikákal týpek. A bum. To je svině zastřelené, kdo to byl takhle dneska střelené. Ruli. Mrčko blbl. Ne, vleze, nějaký obránce mi to sebral. Skurve si. Už to hrál vleze, hrmane. Kvatek, to má být tak hezká střela. Nějaký týpek tam prostě řekne, ne vleze, strčí tam nohu. Hej, už si prohrál vleze, nebo ne? Dostal jsem to říkal, Kátiva, tak ty máš to pamatovat. Já jsem myslel, že hraje furt ten první, já jsem právě nevěděl, jako já jsem si všechno podal. No, já jsem právě, že prohrál to dobrý zápas v lize. Jo. A teďka už je zase nič, mě vole nemají šanci, kál. Už jsem se od toho dostal, vole, už nemají šanci. Ať proč já hodím Barcelona, to je všechno OP. No, já to zničím ve zmrdy. Jak z toho řekl? Protože ty hejzle prodám si vole kvůli penězům zmrdy. Že měli peníze za čuráci. Byli vole, ve stračkách se topili ty vole, jak teďka Manchester United. Ale Erik ten pták, vole. A on je blbej, kámo. Oni mají nejlepší hráče na světě. Je to 10-20 nejlepší hráče na světě. A on ho nenechá hrát. Nechá ho hrát na 20 minut. A pak, pak se diví, že pak říká všem, že neumí hrát, že nedává góly. Asi logicky ne, když ho tam dá na 20 minut, vole. Asi logický vole, že asi nedá gol jako. Erik ten pták, to máš pravdu, no. Takhle to se doslova takhle pojmenoval vole jeden hráč, co je toho CSka. Jestli znáš Mixaka. Ta CSka vle Fifu. Takhle pojmenoval. Jako za kariéru, hrál za Manchester United kariéru. Cože? No. Cože tam to? Hráč CSka. No, tam pojde. No, prostě takhle pojmenoval, když hrál toho přestavbu Manchester United. Erik ten pták, ty vole. To se pojmenoval, vole, v tom, v kariéře. Já Barton taky to píše srčka, takový. Přeložení zápasu, jo, to se mi předtím nestávalo vůbec, vole. Nějaké naše. Hej, proč nepadli do prda taky, vole, na reprezentaci, vole, co to je? Kam, jako fakt tě nepovolali? Ne. Bro. Now look at this dude. Hej, jdem, ne? Taky Barcelona se furt topí ve sračkách, ne? Takže koupili Lewandowskiho, se mě dělají hovno. No, to bym rád ligu mistrů proti. Čemu, vole? Co pak máme ve skupině? Lipsko, Sporting a Galatasaray. Kota máte? Lipsko máme. No. Leipzig. Leipzig. No. Pak máme Sporting. Lisabon. No. To je, že jo, z toho. To z Portugalska, ano. A Galatasaray, to je turecký. Co to je za tým Galata? Ten neznám. Neznám asi dva týmy. Sporting Lisabon určitě znáš. Ten znám. A Red Bull Lipsko. Jo, ten taky znám. Jo. A tam jsem hrál já v Lipsku, ne? To je rakouská liga nebo německá? Německá, myslím. Německá, protože Lipsko je v Německu. Jo, tak tam jsem nehrál. Jo, vlastně ten Salzburg je to, on se to jmenuje takhle stejně, dva kluby. A oni mají podobný ty náhledáky. Jako no, kluby, Lipsko, Red Bull Lipsko a Red Bull Salzburg. Jo, tak, ale znám ten tým. Jediné, co neznám, je ta turecká blbost. Takže, jako mám to pojď se všem na skupiny, co tam je. No ne. Nevím, to už není vůbec zajímavý. Hej, a oni by zajímal ten Barouk, a jsou tady na ten Barouk, když se vemne tvůj peněz, ty vole, jak se jim daří. No to, a ty vole, Bayern United, Benfica, Plzeň.
dáci. Dane, podívej se prosím tě na ten barou. U tebe. U mě? Jak se jim daří. Jak se jim daří, jo? Dokázal jsi za mě za těch 200 miliard a milionů, nebo kolik bude za mě prodat, myslím, že je 224,7 asi, tak jo, to je. No. Tak to ne, za to jsem musel jako být strašně hráče. Dík se. Fajn se kouknu. Kráčky EF, League One. Tak co, kolikáty jsou ty idioti? Oni jsou 23. Now look at this. No, vole, teďka. Teď jsem teďka, vole, skapou v těch sračkách, když to. Mě ten trenér chtěl stejně prodat. Kamhle, to oni myslím, jako by ty nejlepší hráče, ty vole. Nechápu. Hej, že by se měl jako by ty nejlepší hráče, ne, ty vole. Dobre. A čekáš, bude k první, ty vole, v tom bude drtit, ty vole. Good job, good job. Co skrý za písničku, je. A jen se ptá asi to, půjdu už to. To stíhám. Okay. Tak mi pak zavolej, až mám víc, jo? Jako z baráku. Dana. Jo. Takže 16:45? Jo, tam buď na zasávce. Okej, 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 budu, neboj. Okej, okay, tak čau, jdeme. Okej, okay, tak čau. Okej, okay, na spole. A to ještě budu, já to ještě budu v tom dávám času. Okej. Okay. Okej. Okay. Tak zatím čau teda. Tak zatím čau, jdeme. Tak čau, jdeme. Na shledanou. Čau, čau. Okej, okay, dneska velký kratší stream, mám půlhodinovej. Dali jsme kariéru na chvilku, dali jsme dva zápasy, jsme stihli. Protože teďka pojedu pryč. 15 mi to jede, to už mám 20 minut. Takže teda, dáme teda možná stream potom, až se vrátím, to už asi ne. Takže pravděpodobně bude stream až zítra, uvidíme. Jo. Třeba dáme ještě kariéru potom, až se vrátím, a to si myslím, že dáme spíš zítra. Ale jestli to nedáme dneska, tak vám to vykompenzuju zítra a dáme už třeba o to svý stream. To možná taky šlo. Okej. Okay. O nic zleká, tak já už půjdu. Že se tam mějte na streamu a zatím čau.